stůl. Tak, můžete vidět tady pavouka, je to pouze jedna jízda. Vítězný tým postupuje, poražený bohužel končí v soutěži. Vezmeme to normálně od zhora, takže požádám týmy Kaktus a Fastcore, aby se připravili k vyřazovací jízdě. Takže Kaktus předpokládám. No, uvidíme, jo? Takže Kaktus je připravený, jestli se nepletu, a čekáme na tým Fastcore. Mezitím se můžou připravit další dva týmy, Robopříční a Rarone. Skupiny rozhodly o nasazení, takže samozřejmě, kdo vyhrál skupinu, jako v případě týmu Kaktus, měl by mít aspoň tady v tom kole jednodušší los, to znamená větší pravděpodobnost na postup. Samozřejmě pak už se může utkat s týmem, který také vyhrál skupinu. Takže Fastcore, kde máme robota? Co? Co se rozbilo? Tak chviličku vám dáme a pak už to budeme muset spustit. Aby jsme tady nebyli do večera, jsou tady týmy zdaleka a potřebují stihnout vlaky, autobusy a tak dále. Takže tým Kaktus je připravený a tým Fastcore vypadá, že je taky připravený. Takže 32 nejlepších týmů, kdo postoupí mezi 16 do 8 finále. Jakmile budete připraveni, řekněte a já to spustím. Teď už jde o všechno. Můžeme? Takže vyřazovací část začíná. 3, 2, 1, start. Fastcore Kaktus. Kdo postoupí do 8 finále? Nebudu nic říkat, pouze zatím je na tom lépe tým Fastcore. A už je to jasný a známe prvního postupujícího do 8 finále a tím je tým Fastcore. Bohužel každá jízda už rozhoduje o tom, kdo uspěje a kdo neuspěje. Další dva týmy jsou Robopříční a Rarone a vítěz tohoto souboje se samozřejmě v 8 finále utká s týmem Fastcore. Takže Robopříční a Rarone. Tak, kdo je kdo? Takže Rarone, blíž ke mně, Robopříční na vzdálenější části hřiště. Ještě počkáme samozřejmě 15 vteřin. Tak. Takže jste připraveni? Chviličku. Vy jste několikrát spadli, to bude zajímavý. Takže můžeme 3, 2, 1, start. Rarone, Robopříční. A je to jasný. Celkou bez boje. Ano, měli jste teda štěstí, ale jako. Takže postupuje tým Rarone. Můžete si ho vzít. V 8 finále se tím pádem utkají týmy Fastcore a Rarone. Nyní týmy Jarvis a Gizáci. Tak, kdo je kdo? Takže Gizáci už jsou tady. Čekáme ještě na tým Jarvis. Tak ještě jenom chviličku počkáme, až nám doběhne časomíra, aby jsme to nemuseli nastavovat. Takže Gizáci, Jarvis.
Tak, kdo postoupí, co myslíte? Komu fandíte? Tak, ještě chviličku a už to spustíme. Zatím ty souboje byly velice rychlé, bude tomu taky nyní? Takže já myslím, že můžeme. 3, 2, 1, start. Jarvis je na tom zatím lépe, ale vydrží mu to. Já bych pak chtěl ty videa. Zatím ho nechte v klidu, oni se můžou někde kousnout, jo? Nic není dopředu jasný. I pomalu můžete vyhrát. Ale je to prostě vyřazovací část. Nic s tím nemůžete bohužel udělat. Takže zatím je na tom lépe tým Jarvis. A pozor! A možná dojde k prvnímu překvapení, jak jsem o tom mluvil. Pokud udělá tento robot smyčku, tak postupuje na úkol týmu Jarvis. Tak a já to jdu sem sledovat. Vy jste tu smyčku vlastně ani nedojeli, že jo? Dojeli smyčku, ale dochází k prvnímu překvapení a už je to jasný. Postupuje zcela nečekaně tým Gizáci, řekl bych. Takže známe dalšího postupujícího. Další dva týmy jsou týmy Gimplebot a název neuveden. Vy už jste připraveni až takhle. Kdo je kdo ještě? Název neuveden, Gimplebot. 3, 2, 1, start. Kdo bude bojovat s týmem Gizáci v 8. finále? Takže zatím je na tom lépe Gimplebot. Ale viděli jste v předchozí jízdě, může se stát cokoliv. Je to vyrovnanější souboj. Ještě máme 58 sekund, to znamená, že stihne dojet si do cíle. Bohužel, i když druhej dojede do cíle jako druhej, už je to ale vyrovnaný souboj, nemáte se za co stydět, ale vypadá, že přece jenom uspěje tým Gimplebot. A že to stihne i v čase 90. A už je to jasný, postupuje tým Gimplebot a přestože tým neuveden dojede do cíle, na lepší tým a končí v naší soutěži. Ale myslím si, že si zaslouží potlesk, protože dojeli do cíle. Další dva týmy jsou tým Squad a Minecraftáci. Tak kdo je kdo ještě? Minecraftáci blíže ke mně, tým Squad na vzdálenější části hracího hřiště. Tak, můžeme. Takže 3, 2, 1, start. Zatím jsou na tom lépe Minecraftáci. Už jsem to zase zašli. A vypadá to, že postoupí tým Squad. Nedá se nic dělat. Takže tým Squad asi postoupí do 8. finále, kde ještě nezná svého soupeře, ale za chviličku ho bude znát.
Takže vypadá, že se rozloučíme s týmem Minecraftáci. Postupuje Team Squad. A kdo bude jeho soupeřem? Bude to tým Jaj nebo Mindbreak? Kdo bude soupeřem týmu T-Squad? Tak, nemusíte ho už nechat trápit. Jasné, on dojede. Možná to, ale nestihnete to asi. Tak. Už je tady, kdo je připravený? Takže Mindbreak už je tady a děkujeme a soupeřem bude tým Jaj. Tak, jste připraveni? Mindbreak, Jaj. Kdo vyhraje, bude soupeřem týmu T-Squad v 8. finále. 3, 2, 1, start. Bude to vyrovnaný souboj. Rozhodne každá maličkost, jak to tak vypadá. Oba dva roboti jsou neskuteční, ale postoupit může jenom jeden. Je to stále vyrovnaný. Stále je to vyrovnaný. Tým Mindbreak má lehce navrch. Teď jsem na to sám zvědavý, já si s dovolením stoupnu sem, protože budou rozhodovat centimetry. A je to jasný. Nebudou rozhodovat nakonec centimetry. Neuvěřitelný čas, vidíte to sami. Takže postupuje tým Mindbreak a bohužel se rozloučíme s týmem Jaj. Tak, super, opatrně. Další dva týmy jsou týmy Babka, Hrabka a Krot. Opatrně tam pod těma stolama. Mosty máme jenom dva, nesmíme je zničit. Takže kdo je kdo? Krot, takže Krot a Babka, Hrabka. Co? Jo. Můžeme? Ještě ne? Takže připraveni. 3, 2, 1, start. Takže Krot a Babka, Hrabka. A pozor! Vypadá to, že ač pomalu, tak ale vítězně. Je to skoro neuvěřitelný, ale vypadá to, že tým Babka, Hrabka postoupil. Už je to jistý. Takže Babka, Hrabka je dalším 8. finalistou. Je to úplně Asi vám došla baterka, jak to tak vypadá. Tak, opatrně tam. Další dva týmy jsou týmy EV3 Bratři a Next Team. Vítěz bude soupeřem týmu Babka, Hrabka v 8. finále. Tak, vy jste? Next Team. Takže ještě nám chybí EV3 Bratři. Tak už je tady máme. Takže EV3 Bratři a Next Team. Kdo postoupí a bude soutěžit s týmem Babka, Hrabka, který nejel rychle, ale dojel dál než soupeř. Tak, můžeme, připraveni, 3, 2, 1, start. EV3 Bratři, Babka, Hrabka a Next Team. Zatím je na tom lépe Next Team, ale už jsme tady viděli několikrát, že rozhodujou drobnosti. Cože? Je to zajímavý, no. Takže zatím to vypadá, že... A už je to asi jasný.
Máme dalšího postupujícího, tým je tým Next Team a utká se v osmifinále s týmem Babka Hrabka. Můžete už asi nepopojedete. Děkujeme za účast. A dokonce vidíte, že to bude úžasný čas zase kolem 1 minuty. Dokonce pod minutu, jak to tak vypadá. A je to tak. Takže Next Team. Požádám další 2 týmy, Mind Maze a Roboters. Tak, vy jste... Takže Roboters jsou na vzdálenější části hřiště, Mind Maze jsou blíž ke mně. Ještě ne? Takže připraveni Mind Maze a Roboters. Kdo postoupí? Můžem 3, 2, 1, start. Mind Maze a Roboters. Vidím, že ty rovinky dělají těm robotům lépe. Tak, jak to dopadne? Zatím je na tom lépe tým Mind Maze. Vyhrát může jenom jeden, takže takový jsou pravidla. Tam jste to měli těsný jako. Zatím stále vede tým Mind Maze, ale souboj je stále vyrovnaný, může rozhodnout jakákoliv drobnost. A vypadá, známe dalšího postupujícího a robot to času. Takže postupuje tým Mind Maze. A kdo bude soupeřem týmu Mind Maze? Bude to tým MFF nebo Lego Hackers? Lego Hackers blíž ke mně, tým MFF na vzdálenější části hřiště. Tak, jsme připraveni. 3, 2, 1, start. Takže zatím je na tom lépe tým MFF v souboji s týmem Lego Hackers. Ale samozřejmě viděli jste, že tým vedl a stejně nepostoupil. Prosím vás, tady nestůjte v té uličce, aby bylo vidět ze zhora na ty hřiště. Souboj je vyrovnaný, kdykoliv se to může zlomit. Prosím vás, nestát v té prostřední uličce, posaďte se, ať je vidět na ty hřiště. Robot může i kdykoliv vyjet a najednou druhej získá výhodu, ale čas se krátí. Čas se krátí a vypadá to, že bohužel skončí Lego Hackers. Vypadá. A vypadá, že to tak opravdu bude. Ale děkujeme za účast, ještě teda není konec, ale za těch 14 vteřin už to asi nestáhnete. Tak snad příští rok, jste tady poprvé, jestli se nepletu, takže jste postoupili do vyřazovací části, příští rok třeba vyhrajete. Takže a týmu Lego Hackers děkujeme za účast. Tak, další 2 týmy jsou Tesaři a Fajset. Opatrně. Takže Tesaři blíž ke mně, Fajset na vzdálenější části hřiště. Kdo postoupí?
Jde to zatím velice rychle. Já si myslím, že kolem 2. hodiny budeme znát vítěze, možná i dřív. Jsme připraveni? Tesaři, Fajse, 3, 2, 1, start. Ajajaj. A jak to tak vypadá? Bohužel Fajsetu se nepovedlo odstartovat a zřejmě postoupí tým Tesaři. Takže jak to vypadá? Aha, už jsme skončili. Já jsem tady nekoukal, takže dalším postupujícím je tým Tesaři. Blahopřejeme. Tak, další 2 týmy jsou týmy Božena a Roboti FTV. Vítěz se utká s týmem Tesaři v 8. finále. Takže vy jste Roboti FTV a už se blíží i Božena. Tak, jsme připraveni. Božena, Roboti FTV, 3, 2, 1, start. Takže jak to dopadne? Tohle je vyloženě vyrovnaný souboj. Kdo jede rychlejš po rovný čáře, získává výhodu, jinak co se týče zatáček, jedou Roboti stejně rychle. Ale samozřejmě musí dojet co nejdálš. Takže jak to dopadne? Zatím je na tom lépe Roboti FTV v souboji s týmem Božena. Ale ještě máme 40 sekund. Jak to dopadne? Rozhodne most. Ještě 20 sekund. Bojovali jste, ale bohužel to vypadá. Je to neskutečný, postupuje tým Roboti FTV. Asi byste to stihli, ale i druhý tým si zaslouží potlesk za to, že dojel do cíle, ale bohužel to nestačilo. Tak. Další 2 týmy, Tuxova Tardis a GZ tým. Jsme připraveni. 3, 2, 1, start. Tuxova Tardis, GZ tým. Je to vyrovnaný souboj, opět. Rozhodne každá maličkost. Podívejte se na to je neskutečný. No, tak tohle bude zajímavý. Já si budu muset stoupnout sem, protože tady zatím rozhodují centimetry. Ono to stejně ta čára. Prosím, tady sedněte si, ať je vidět ze zhora. Zatím je na tom lépe tým GZ tým, ale je to teda opravdu těsné. Je to opravdu těsný. Bohužel o nasazení rozhodly výsledky skupin a narazili na sebe prostě 2 dobrý, už nyní nedá se nic dělat. Takže GZ tým postoupil.
další dva týmy R2, D2 a to je jedno. Ale myslím si, že oba dva týmy si zaslouží potlesk, protože ten čas byl neskutečný. Tak, vy jste... To je jedno. Tak. Takže to je jedno a R2, D2. Za chviličku budeme znát 16 týmů, který postoupili do 8. finále. Můžeme? Takže 3, 2, 1, start. To je jedno a R2, D2. A vypadá to, že známe dalšího postupujícího. Takže ještě sice máme minutu, ale už to vypadá, že R2, D2 vypadne. Asi stihnete dojet si do cíle. Bude to těsný, ale stihnete. Takže já si troufám říct, že známe dalšího postupujícího a tím bude tým To je jedno. A bohužel se rozloučíme s týmem R2, D2. Takže stihne to. Takže tým To je jedno, jak to tak vypadá, je dalším postupujícím a v 8. finále se utká s týmem GZ Tým. Děkujeme za účast týmu R2, D2. Tak a poslední 4 týmy se utkají o poslední 2 postupová místa. GRBK a Los Legos. Kdo je kdo? GRBK? Ne, jo. Takže GRBK, Los Legos. Jsme připraveni? Dobře. Takže můžeme 3, 2, 1, start. GRBK, Los Legos. Aj. A je to jasný. Známe dalšího postupujícího, kterým je tým Los Legos. A už je to jasný, už ho asi netrapte. To už... A vidíte, nedojel daleko, ale postoupil. Takže dalším postupujícím je tým Los Legos. A kdo bude posledním? V posledním souboji se utkají green screeneři a roboholky. Takže roboholky a green screeneři. Jak to dopadne? Kdo bude posledním postupujícím a v 8. finále se utká s týmem Los Legos. Takže jak to vypadá? Jsme připraveni, ale my ještě ne. Ještě 8 vteřin. Takže můžeme se připravit. Roboholky, green screeneři. 3, 2, 1, start. Kdo bude posledním postupujícím do 8. finále? Je to vyrovnaný, ale zatím roboholky mají navrch. Ale bude rozhodovat každá maličkost, jestli roboti dojedou, jestli si neskrátí cestu. Roboholky nebo roboscreeneři, green screeneři.
Zatím to vypadá, že vyhrajou Roboholky, ale ještě je strašná spousta času. Náskok mají dostatečný, ale bude to stačit. Ještě 30 sekund souboje a budeme znát posledního postupujícího. A budeme znát 16 nejlepších týmů. A kdo postoupí mezi 8 nejlepších, kdo bude bojovat o ceny. Vypadá, že to budou Roboholky a řekl bych, že je to naprosto jasný. Takže posledním postupujícím, kdo tady zaplní políčko, jsou Roboholky. A green screenerům děkujeme za účast. Tak. A my budeme pokračovat, protože čas kvapí. Známe 16 nejlepších týmů, a které se utkají opět v jedné jízdě. A začínají týmy Fascore a Rarone. Ještě mi řekněte, kdo je kdo. Rarone, Fascore, Rarone, obráceně. Takže kdo postoupí do čtvrtfinále, kdo postoupí mezi nejlepších 8 týmů. Můžeme 3, 2, 1, start. Fascore, Rarone. Aj. Vypadá. Bohužel jedna jízda rozhoduje nyní. Nemůžete už, no. Jakmile jste se dotkli, tak už ne. Takže známe prvního čtvrtfinalistu a tím je tým Rarone. Můžete si vzít robota do konce a šetřit mu baterky na další jízdu. Jo, můžete už. Další dva týmy jsou Gizáci a Gimplebot. Vítěz bude ve čtvrtfinále soutěžit s týmem Rarone, který už tam postoupil. Takže jste Gizáci a Gimplebot je... Ještě počkáme jenom chviličku. Já jsem nečekal, že to bude tak rychlý, že ty souboje budou takhle rychlý. Teď je to rychlejší než v těch skupinách, to je úplně neskutečný. Takže 10 vteřin a odstartujeme. Můžeme? Jste připraveni? Takže 3, 2, 1, start. Gizáci a Gimplebot. Kdo bude rychlejší? Kdo postoupí do čtvrtfinále? To není moc sportovní tohleto. Ještě v klidu, víte, jak to dopadlo ve skupinách. Náhodou se někde zasekne robot, vy ho dojedete a postoupíte. Takže zatím to vypadá, že postoupí Gimplebot. A já bych řekl, že nechci to zakřiknout, ale vypadá to, že je to víceméně jasný. A vypadá to, že stihne dojet i do 90 sekund do cíle. Tak, já si troufám říci, že dalším čtvrtfinalistou mezi nejlepší 8 postoupí tým Gimplebot a je to tak. Takže děkujeme za účast. Tak, dalšími týmy jsou týmy T-Squad a Mindbreak. Vidíte, že se velice rychle blížíme do finále. Za chviličku budeme znát vítěze. Tak, kdo je kdo ještě? Takže T-Squad a Mindbreak, blíž ke mně. Takže jsme připraveni.
3, 2, 1, start. Mindbreak a T-Squad. Zatím je na tom lépe tým Mindbreak, ale ještě máme strašně moc času. Takže Mindbreak je na tom velice dobře. Takže jak to dopadne? Ještě máme 50 sekund. Stále robot může někde vyjet a druhý ho dojede, takže ještě není konec. Ale vypadá, že dalším čtvrtfinalistou bude tým Mindbreak. A bohužel se rozloučíme s týmem T-Squad. A je to jasný, dalším čtvrtfinalistou je tým Mindbreak. Ale děkujeme za účast týmu T-Squad. Tak. A kdo bude soupeřem týmu Mindbreak? Bude to tým Babka Hrabka anebo Next Team? Co myslíte? Za chviličku to budeme vědět. Takže Babka Hrabka a Next Team, vy jste? Takže Next Team a čekáme na tým Babka Hrabka. Tak, kdo postoupí? Kdo bude ve čtvrtfinále hrát s týmem nebo soutěžit s týmem Mindbreak? Můžeme? 3, 2, 1, start. Budeme znát čtvrtého postupujícího. Ještě není nic rozhodnutého, to ještě můžete dojet, když vyjede. Ale vypadá. Nechci to zakřiknout. Nevím, jestli tam dojedete nakonec vůbec. Takže dalším postupujícím bude asi tým Next Team. A už budeme znát polovinu postupujících. Takže je to jasný, dalším postupujícím je tým Next Team. A v úžasném čase, stále to můžete sledovat, že to je pod minutu, což je neskutečný. Tak, Next Team. Tak, požádám týmy Mindmaze a MFF. Tak, kdo je kdo ještě? Mindmaze a MFF, už bych si to mohl taky pamatovat, že jo? Ale vás bylo 32, teď 16, to už je veselější. Takže jenom počkáme 10 vteřin a dáme se do toho. Takže jsme připraveni. 3, 2, 1, start. Viděl jsem tady to pokřižování, ať to dobře dopadne. Mindmaze a MFF. Ajaj. Je to neskutečný, vypadalo to, že tým Mindmaze vypadne, ale nakonec to ustál, neskrátil si to, protože se napojil tam, kde skončil a víceméně je to jasný, že postoupil, ale málem jste postoupili. Pozor! Ale nevím, jestli to stihnete tam a zpátky tak rychle. Co? Takže já už si troufám říct, že dalším postupujícím je tým Mindmaze, ale děkujeme za účast týmu MFF. Tak, kdo bude soupeřem týmu Mindmaze? Bude to tým Tesaři nebo Roboti FTV? Tak. A vy jste Tesaři? Ne. Jo.
Takže tesaři jsou připraveni a čekáme na tým roboti FTV. Tak, za chvilku budeme znát 8 nejlepších. Ty se utkají zase v souboji na jedno vítězství a vítěz už si odnese některou z těchto cen, které tady vidíte. Takže jsme připraveni, to znamená roboti FTV, tesaři. 3, 2, 1, start. A tohle bude vyrovnaný souboj. Takže zatím je na tom lépe tým roboti FTV, ale je to vyrovnaný. Jakákoliv chybička může samozřejmě všechno změnit. Vidíte, druhý robot začíná zrychlovat. To je zajímavé, ale bude to stačit. Pozor, ještě to bude asi zajímavý. A bude to hodně zajímavý. S dovolením já sem půjdu, protože já musím hlídat tu vzdálenost. Díky rychlé jízdě po rovině, tak získáváte náskok. Vypadá, že postoupí roboti FTV. Je to tak, bude to tak. A už je to jasný. Další dva týmy jsou GZ tým a to je jedno, kdo je kdo. Takže to je jedno a GZ tým. Tak, můžeme? Jste připraveni? Takže 3, 2, 1, start. Opět vyrovnaný souboj. Takže zatím je na tom lépe tým GZ tým. Ale může se stát cokoliv. Postoupit může jenom jeden. Takže zatím vede tým GZ tým, ale ještě není konec. Ještě je stále 50 sekund. Jak to dopadne? Takže už je to jasný a dalším postupujícím je tým GZ tým. A ač pravděpodobně tým to je jedno dojde v časovém limitu do cíle, tak bohužel skončí v naší soutěži. Ale nechte ho, tak ho nenechali dojet, ale myslím si, že si zaslouží potlesk, protože by to stihli. Tak. A čeká nás poslední souboj 8. finále. Týmy Roboholky a Los Legos. Takže jsme připraveni? Nejsme? Můžeme Roboholky, Los Legos. 3, 2, 1, start. Tohle bude zajímavý souboj. Zatím to vypadá, že Roboholky jsou na tom lépe. Nikdy neříkej nikdy. Pokud robot udělá chybu, tak je dojedete. Ale já jim taky fandím. Takže zatím Roboholky postoupí do čtvrtfinále a utkají se s týmem GZ tým nebo ne? Jak to dopadne? Budeme znát 8 postupujících a 8 nejlepších.
Takže to vypadá. 30 sekund nám zbývá. ...20 sekund. Vypadá to, že Roboholky postoupí do čtvrtfinále, kde se utkají s týmem GZ Team. 10 vteřin je dělí od postupu. Já si myslím, že druhý robot už to nemůže stihnout. A je to... A pozor! Ještě, že je konec, Roboholky postupujou. Tak. Když tak, jestli si vezmete robota, nevím. Ale už to bylo jako blízko. Já se musím podívat ten záznam, co si posluje. Proč tu žebračku nevěděl? Dobře, tak dostal jsem tady instrukce, co potom provedeme, takže já s tím souhlasím a uděláme to. Takže v tuhletu chvíli známe 8 postupujících a co je důležitý, vítěz této jízdy postoupí mezi nejlepší 4 a má jistotu některé z těchto cen, které tady vidíte. Takže, kdo je kdo, ještě mi řekněte. Rarone, Gimplebot. Bojujeme o postup do semifinále. Jsme připraveni? 3, 2, 1, start. A pozor, vypadá, že nám do semifinále postoupí tým Gimplebot. Taky se jim zasek, pozor. Tohle bude dlouhých 50 sekund. Je to dobrý. Už se chyt. Už je první, není. Teď ho nechte, jestli se otočí a pojede zpátky, to ještě může stihnout. A už asi ne, no. Takže je to jasný, postupuje tým Gimplebot do semifinále a může se těšit na některou z těchto cen. No, takže další 2 týmy jsou týmy Mindbreak a Next Team. A budou soutěžit o to, kdo se z nich utká s týmem Gimplebot v semifinále. Takže kdo je kdo ještě? Next Team a Mindbreak. Takže můžeme 3, 2, 1, start. Blížíme se pomalu do finále dnešní soutěže. Jenom jeden tým může vyhrát. Kdo to bude? Já jsem sám zvědavej. Takže zatím je na tom lépe tým Next Team. Ale viděli jste, co se stalo předtím. Vypadá to, že oba 2 týmy stihnou se v časovém limitu dostat do cíle, ale pouze jeden může zvítězit a tentokrát je to tým Next Team. Ale myslím si, že nedojel, bohužel. Takže v semifinále už známe první dvojici, utká se Gimplebot a Next Team.
Tak, další dva týmy, který postoupí, se utkají, je tým Mindmaze a Roboti FTV. Tak, vy jste? Takže Roboti FTV jsou připravení a Mindmaze je tady. Tak, vidíte, že to nabralo poměrně rychlý spád a že během 10-15 minut budeme znát vítěze. Můžeme teda, takže jsem zapomněl, Roboti FTV, Mindmaze. 3, 2, 1, start. Kdo postoupí do semifinále? Já vím. Takže zatím je na tom lépe tým Mindmaze. Ale ještě máme téměř minutu. Roboti FTV jsou těsně v závěsu. Jakákoliv chybička může rozhodnout ten souboj. Takže zatím je na tom lépe tým Mindmaze. Já tadyhle sfouknu tu gumu, aby se to tam nepletlo. Takže vypadá, že budeme znát dalšího postupujícího do semifinále. A je to jasný, je to tým Mindmaze. Bohužel, i když pojedou, musíme se rozloučit s týmem Roboti FTV. Ale jinak super, dojeli jste v časovém limitu. Tak, a teď už nás čeká poslední souboj čtvrtfinále a budeme znát posledního semifinalistu. Budou to roboholky, anebo to bude tým GZ Team. Takže jsme připraveni. Takže roboholky GZ Team 3, 2, 1, start. A je to bohužel, nebo nemůžu říct bohužel, ale známe dalšího postupujícího a tím bude tým GZ Team, který porazí roboholky. Ale já si myslím, že je to krásný, dostali jste se strašně daleko, příští rok to bude určitě lepší a něco vyhrajete. Byli jste kousíček od vítězství. Tak, když tak ho vezměte a už je to jasný, takže máme tady 4 postupující do semifinále. Tak jo, takže v tuhletu chvíli známe 4 postupující do semifinále, který se utkají o tyto ceny, které tady můžete vidět. Scénář je stále stejný, to znamená, že vítěz postupuje do finále, poražený bude bojovat o 3. místo. Takže požádám týmy Gimplebot a Next Team, tak kdo je kdo? Tak. Jinak ještě uděláme takovou jednu věc. Ve chvíli, kdy budeme znát vítěze,
a budou se připravovat diplomy, tak uděláme ještě takovou vsuvku a o co se bude jednat, vám řeknu, až to všechno skončí. Takže kdo je kdo, ještě mi řekněte. Next Team a Gimplebot. První semifinále. Kdo postoupí do finále a kdo bude bojovat o celkové 3. místo? Můžeme 3, 2, 1, start. Next Team a Gimplebot. Zatím to vypadá, nebo lépe je na tom tým Next Team. Takže zatím je na tom lépe. Next Team postoupí do finále. Takže víceméně je to jasný, vidíte, že ten čas je docela luxusní. A známe prvního finalistu. A přestože tým Gimplebot dojede, což si myslím zaslouží taky potlesk v časovém limitu 90 sekund, tak bohužel bude bojovat pouze o 3. místo. Takže finalistou je tým Next Team, o 3. místo bude bojovat tým Gimplebot. A kdo bude druhým finalistou? Takže tady si myslí, že to bude tým GZ Team, který se utká s týmem Mind Maze. Tak, můžeme. Takže 3, 2, 1, start. Takže a je to úplně jasný. Teda zatím to bylo jasný, všechno může být ještě jinak, ale zatím je na tom lépe tým GZ Team. Souboji s týmem Mind Maze. Pomlouvám se. Takže dostane se GZ Team do finále. Samozřejmě nejdřív bude následovat souboj o 3. místo a pak vyvrcholení celého dnešního dne, finálový souboj. A už je to jasný a ve finále je tým GZ Team. Tak. A máme tady celé vyvrcholení. Za chvíli budeme znát vítěze robosoutěže pro 2. stupeň základních škol a odpovídajících tříd víceletých gymnázií. Bylo to trochu rychlejší, než jsme čekali, ale tím lépe pro týmy, který přijeli z Ostravy, z Náchoda a podobně, že se dřív dostanou domů. Takže o 3. místo se utkají týmy Gimplebot a Mind Maze. Takže Mind Maze jsou blíž ke mně, Gimplebot na vzdálenější části. Je to souboj o 3. místo. Kdo si odnese flash disk a kdo si odnese přehrávač Walkmana. Takže 3, 2, 1, start. Předposlední jízda dnešního dne. Trošičku, ale dá se to zatím uznat. Trošičku si zkracujou ty zatáčky. Ne, neskracujou. Zatím je na tom lépe tým Mind Maze. Ale je to vyrovnaný souboj, vidíte to sami. Rozdíl není velký. Vypadá to, že oba týmy dojedou v časovém limitu do cíle, ale vyhrát může jenom jeden. Respektive ano, 3. může být pouze jeden. Takže
vypadá, že vyhraje tým Mind Maze. A známe třetí tým. Požádám vás, vezměte si notebook a ty roboty a počkejte tady. Vezměte si notebook s programem a roboty a počkejte prosím tady u kolegy, budeme chtít od vás něco ještě vysvětlit. A máme tady finále. Takže požádám týmy Next Team a GZ Team. Poslední jízda, poslední souboj dnešního dne. Kdo bude celkovým vítězem? GZ Team už je připravený. A Next Team je tady také. Tak. A také, jakmile skončí jízda, ještě jestli vás můžu vyrušit, až skončí jízda, tak vás požádám, abyste vzali roboty a notebooky s programem a přišli sem dolů. Budete vysvětlovat všechny 4 týmy váš program. Ten, který používáte. Jo? Tak, ne cizí program, ale váš program. Chceme ověřit, že jste to dělali sami. Tak, a máme tady finále. Blíž ke mně je tým Next Team, v červeném tričku z loňské robosoutěže je tým GZ Team. Pouze jeden může vyhrát. Takže jste připraveni? Poslední souboj, který by měl rozhodnout o vítězi. Pokud by nerozhodl, bude následovat druhý souboj. Pokud by ani ten nerozhodl, tak následuje hod kostkou. Takže 3, 2, 1, start! Jak to dopadne? Zatím je na tom lépe tým GZ Team. Ne, jenom mě. Nebojte se, nemusíte to říkat do mikrofonu. To je v pohodě, nemusíte mít obavu. Takže zatím to vypadá, že je na tom lépe tým GZ Team. Jestli se nepletu ze Zlína. Ne. A Next Team je odkud? Takže známe vítěze, už to teď můžeme říct. Z druhého ročníku robosoutěže pro základní školy, kterým se stal tým GZ Team ze Zlína. Na druhém místě je tým Next Team, na třetí tým Mind Maze a na čtvrtý Gimplebot. Dejte nám jenom chviličku, my připravíme diplomy a dojde k vyhlášení výsledků.
špatný dráv. No, čtvrtý z nejlepší časy. Kdybyste je porazili, Kdybyste tady ta skupina, kde jste spadli, přišlo z jiných, aby jsme to uvěřili. No, jakoby, kdybych to vás slyšel. Kdyby to bylo čistě na čase, tak jste čtvrtý. A i tak, kdyby se to vzal na pořadí podle času, tak jste pátý. Takže pomalu týmy vysvětlili své programy, nebyl s tím problém, přišlo to od učitelů obecně, že bychom měli zjistit, jestli rozumějí těm programům, takže můžu s klidným svědomím říct, že to vypadá, že ty týmy opravdu to dělali a že to znají. A teď už jenom čekáme, až se vytisknou tady diplomy a předáme ceny nejlepším. Jo, třetí je Walkman a čtvrtý je flash disk. Tak a ještě rovnou říkám, že požádám, až předáme ceny, tak aby ty, co obdrží ceny, aby mi podepsali předávací protokoly, protože já to mám v inventuře, abych to pak nemusel platit. Že jste ty ceny dostali. Tak, jak jsme na tom? Myslím, že můžeme. No. Jenom jedna věc, Tomáš Heger, tady ten rulik, ten vůbec ne, a ten spokrý, ten nemohl, tak já nevím. A ten dělal něco nebo nedělal? Tak já dám ty dvěma. Jo, já ti dám dvě, jakoby. Jo, tak třetím. V pohodě. Takže já si myslím, že přistoupíme pomalu k vyhlášením vítězů. Já si tady vezmu diplomy. Můžu? Jo, tak ještě chviličku. Tak ještě chviličku nám dejte, ještě dopíšeme tady jména. Tak, a pomalu, ale jistě. Můžu. To bude potřebovat. Tohle jména. Jo. Jaroslav Knáp. Tvojí! Já to nové, taky nemám vůbec. Ale taky nemám. Teď mi budeš pomáhat, potřebuju teď máme něco udělat. A musíme to ale myslet.
Tak a nastává ten okamžik, kdy vyhlásíme nejlepší 4 týmy. Takže na čtvrtém místě se umístil tým Gimplebot z Jáskova gymnázia v Náchodě ve složení Heger Tomáš a Stuchlík Martin. Máme tady pouze jednoho zástupce, já blahopřeju, ale tady je cena i pro mého kolegu. Takže máme tady jenom jednoho zástupce dvoučlenného týmu, takže 4. místo Gimplebot, Jiráskovo gymnázium v Náchodě. Tak a dostáváme se k nejlepším, takže na 3. místě se umístil tým Minmace z gymnázia legionářů v Příbrami ve složení Vít Gardon, Luboš Gardon a Stanislav Kamenický. Blahopřeju, tady máte takhle Walkmana a jestli se nějak otočíte, to jsou domácí, tak. Takže 3. místo, jo a požádám vás sáhle podepsat papíry u kolegy, že jste převzali ceny. Tak, jo, já jsem vám zapomněl dát ještě to nejdůležitější, diplom. Mám ho v ruce celou dobu. Tak, a jsme u 2. místa. Takže na 2. místě se umístil tým Next Team z gymnázia Zlín Lesní čtvrt ve složení David Strouhal, Petr Moller a Michal Berky. Takže já vám blahopřeju v tuhletu chvíli, nejdřív poblahopřeju, pak předám ceny, takže diplom a tady, jestli se nepletu, tak každý máte externí hard disk 2 terabajty. Tak, takže druhé místo Next Team, Gymnázium Zlín, Lesní čtvrť. Super. No a zbývá nám poslední a na 1. místě, já jsem chtěl ještě tohleto rozvázat, abych to mohl dát každému extra a asi si to budete muset hoši rozvázat sami, neb se mi to nedaří, ale ono se to podaří. Někdo nám to svázal a už je to dobrý. Takže na 1. místě se umístil tým GZ Team, také z gymnázia Zlín, Lesní čtvrt, ve složení Jiří Javora, Jaroslav Knápek a Zbyněk Cipra. Každý dostáváte tady Samsung Galaxy X Cover 3. Od Škody Auto dostáváte každý tady balíček. Takže tady máte balíček. Vezměte. 3. ať to je všechno v pořádku. A vaše škola vyhrává nebo získává tady ještě základní Lego set EV3. Tak, a jestli si stoupnete, aby jsme vás mohli vyfotit. Takže vítězný tým, GZ Team ze Zlína. Tak. Já bych vám chtěl poděkovat za účast, bylo to úžasný, byla spousta překvapení, vyhráli ti nejlepší a příští rok to uspořádáme opět. Na podzim bude klasická středoškolská robosoutěž, ale příští rok na jaře se zase můžete těšit. Bude robosoutěž pro 2. stupeň základních škol a odpovídajících tříd víceletých gymnázií. A pro dnešek je to všechno, děkujeme za účast a budeme se těšit zase na podzim nebo příští rok.